jsme teď měli možnost zhlédnout, jak jsem avizoval, poměrně unikátní pohled na řeckou krizi. Jak jste viděli, tak ten pohled zahrnoval i globální kontext, vlastně vytváření dluhu a vlastně zavedení nebo používání termínu neuznaný dluh, což je jistě nástroj, který není příliš znám oficiálně z dobrých důvodů, jak bylo konec konců dokumentu vysvětleno, nemluví. Tak a proč se nějak příliš moderovat nebo řídit, určovat, je to spíš prostor pro vás, pokud se chcete něco zeptat, nebo sdělit nějakou svoji pozici, názor, myšlenku. Já bych se chtěla zeptat, taky ten film třeba napíšete někde na středních školách nebo na vysokých školách? Má o to někdo zájem, kdo jiný ještě třeba naše republice? Já se obávám, že nás to čeká taky něco podobného. My v Čechách máme monopol na takzvané lidskoprávní vzdělávání, má Člověk v tísni, zvlášť na středních školách. A tenhle film pouštět nebude. Určitě. A bohužel není organizace, která by měla dostatečné kapacity na to, aby dokázala uřídit to, co dokáže Člověk v tísni díky svým velkým finančním prostředkům, které má. Tohle by mělo jít v České televizi, aby ty lidi, aby jsme zavřeli ty ústa tamhle těm, co vyprávě, jak ty Řekové jsou líní a tak dále, že tam jenom spí pod tou olivou a že prostě to je lumpárna, ale neskutečná. To se nás bezprostředně týká, my platíme ty dluhy a ten dluh je nesplatitelný. Zrovna tak, jako je nesplatitelný dluh dneska astronomických Spojených států a konečně i náš. Já nevím, kdo bude, my tady máme krásné hospodářství a 115 miliard ročně prostě jde ale na splácení úroků. My jsme ve stejné situaci. Mně se totiž zdá, že to ukazuje sice ty různé techniky, kterými k tomu dochází, ale jako neodpovídá to na tu základní otázku, která je snad už vysvětlená, totiž v tom, že tedy produktivní síla práce je tak obrovská, že tedy umožňuje nebo umožnila by teda v podstatě podstatné řešení všech těchto problémů. Jenže nůžky příjmový se otvírají, tedy ty obrovské příjmy, které jsou tam, nejsou umístitelné už do reálné ekonomiky v vyspělých zemích, ale teda jdou do spekulativní, do virtuální ekonomiky, zde součástí je vytváření tohoto zadlužení jednak jednotlivých občanů, ale i států. Jo. Ale teď je ta jedna otázka. Ono to, že to k tomu docházelo po 70. letech, to jako je známý, že tam je určitý zlom, ale já mám pocit, že teda ta razantní vývoj nastává tehdy, kdy je možné, nebo kdy se zjišťuje, že tedy je možné si dovolit teda ty nůžky otvírat a nedovolit si to předtím proto, protože tu byl strach. Byl tu strach jednak z masového hnutí a byl tu strach teda postavený na poněkud původně falešném odhadu onoho takzvaného socialistického tábora, až fakt je ten, že do nějakých 60. let jako si nebyli jistí, jestli to nebude fungovat. Jo? Že jo. Což teda mimochodem je logické, naprosto neuctívám teda to minulé svinstvo, protože to nebyl žádný socialismus, to prostě byla parodie na něj. Ale byl to jakýsi, já to vidím ovšem jako určitý pokus, který se prosazovala globalizace podivnou formou. Právě taky dokonce snaze nacistů o světovládu vidím už trend jisté globalizace. Pochybená zase cesta, jo? To není prostě to není obhajoba těchto systémů. Ale tam, prosím vás, ten strach chybí a jenomže ta výzva, která tam na konci je, je právě prostě problém její realizace, protože v podstatě je tu rozšířený konzumerismus
A neexistuje už tedy zcela jasně masová nějaká základna. Přičemž odvolání tam v tom řeckém na ten arabský svět, na arabské jaro, pokládám za velmi problematické, tedy osobně, že jo, toto odvolání. A teď je otázka teda té cesty. Mě to již zajímá teda toto, že jo. Ale jakým způsobem dosáhnout tedy takové mobilizace, která by do určité míry uměla. Fakt je ten, že je začíná být zajímavé, prosím vás, i ta skutečnost, že si teda i teda ta, nebo někteří reprezentanti té druhé strany, té, které tedy má těch 90%, si někteří uvědomují neudržitelnost. Jako, prosím to, může to být uhybný manévr, jakési charitativní prostě pokusy zmírnit a zaplácovat, ale to vědomí té neudržitelnosti už tam je, což by mohlo znamenat teda potom i rozkol teda tam jako v té skupině toho. Jenomže na druhé straně mám pocit, že tedy v podstatě je ten problém duální společnosti, která, do které se řítíme. A mně to připomíná totiž trochu situaci koncem 19. století, připomíná mi to Londonův román Propast. Propast, kde prostě existuje nahoře jakási mocná věrchuška a pod tím jsou davy a teď dochází prostě k tomu jakémusi výbuchu, že jo, jo. A já jako, furt, jako mám pocit, že tam pokračuje na té cestě dál. No. A je tam ještě, ale tam jsou jako samozřejmě v tom filmu si myslím, že jsou zajímavé některé věci z toho, jakým způsobem teda ten se odehrávalo to vytváření toho dluhu, že? Ale tam jsou ta technika, mě by dost zajímala ta technika, jako kterou hrají finanční role, protože já nejsem ekonom, jo, a mám s tím značné potíže tedy prostě jako pochopit ten technický fígl, kterým se vytvářejí ty záhadné balíky, které se prodávají a které pak prostě se ukážou jako bublina, že jo. To s tím úvěrem, jakože tedy se řeší ta otázka snížení vlastně teda úrovně životní, která i v té Americe prochází prakticky oproti 60. letům už je na úroveň podstatně nižší, nebo se vrací až pod teda tu úroveň 60. let přírůstky. Ta víra teda v tom je pryč, že jo? Čili tam ta technika, kterou se tohleto promítá, tak tam bych jako byl rád viděl takový nějaký exaktní rozbor, že jo? No. Ještě napadá jenom jedna věc. Já si myslím, že je strašně velký zločin privatizace. Privatizace všeho. Podniků, všeho možného, bank především, že jo. To je hrozný zločin. A tady to pramení veškerý ten, s prominutím slušně řečeno, zločinecká prostě mafie, že jo. To se potom všechny tyhle ty chytrý hlavy se jaksi dávají dohromady a jenom z toho je pak neštěstí toho národa. To si myslím já. A ještě v souvislosti s tím řeckým mě napadá vlastně ten dokument samozřejmě zachycuje tu první část té situace. My jsme teď vlastně, on končí v roce 2011, my jsme o dva roky dál. Tam se to událo spousta věcí. A jeden z takových kratších dokumentů, které doufám budeme někdy třeba taky promítat, je o jako zárodcích alternativní ekonomiky a alternativního způsobu organizace práce v Řecku, kdy prostě vznikají jako z té zoufalosti a z toho vlastně opuštění vším a všemi, vzniká to, že se ty lidé začínají organizovat a začínají si organizovat práci sami. To znamená, že právě třeba v tom Pireu, to samozřejmě kromě toho, že část byla privatizovaná, tak část samozřejmě byla zavřena, lidi zůstali bez práce. A nějaký spolek rybářů místních se vytvořil něco, co bychom mohli nazvat družstvem. A jezdí a
loví ryby a vrací je zpátky a prodávají je za jiné věci. Farmáři přijde zeleninu a je tam, jo, oni tak jako zrušili, oni částečně ruší tím peníze, a protože jakoby buď je nemají, nebo jich mají tak málo, že to vlastně jakoby nemůže být nějaký výraz univerzální směrný jednotky, protože prostě nejsou. Ale zajímavé je v tom, že to se neredukuje na jakoby základní potraviny, boty, zelenina, ryby, ale že jsou za to placení novináři. Prostě některé deníky prostě jejich vedení oznámilo, že nemá na výplaty a ti zaměstnanci zůstali v práci, píšou dál, vydávají noviny dál a směňují noviny za ryby třeba. To znamená, že se tam vytvářejí takové jako zajímavé formy organizace. A možná jste zachytili, dokonce v České televizi to bylo, když to byla teda převzatá reportáž z Deutsche Welle a šlo to někdy v sobotu ve dvě hodiny, ne jako odpoledne, ale někdy prostě mimo hlavní čas. Tak tam Deutsche Welle ukazovala pěknou situaci právě zavřená továrna, která dřív vyráběla, myslím, pneumatiky nebo něco takového. A prostě zaměstnanci byli propuštěni, krach, konec. A oni se s tím nesmířili, tuto várbu znovu otevřeli a přebudovali a dělají tam ekologický prášek na praní. Takový ten gel, co jete do panečky na praní. A chodí a prodávají to tak jako na černo ve své čtvrti a vlastně se tím jako začínají trošku živit. Jo? To jsou samozřejmě všechno takové jako mikro podniky, které jako zatím nevytrhnou Řecko. No tak, ale jakoby že se v těch podnicích, v těch malých družstvech ukazuje zároveň nějaké alternativní formy ekonomického fungování, který je udržitelný aspoň teda v tomto stavu. Jo? Je to prostě samozřejmě věc nějaké další dynamiky, ale uvidíme. Já mám dojem, že tyto formy jsou realizovatelné v určitém menším okruhu, a v tom, jako jakmile se to dostává na tu rovinu, prostě, dejme tomu evropskou, nebo teda globální, tak tam, že to nelze, mám pocit, jo? Že tam nemůžeš tou alternativní nějakou vytvořit takovou alternativní ekonomiku, která je de facto založená na bezprostřední směně teda produktů, že jo, víceméně. Vyměním dvě atomové hlavice za vagón rublí. V současné době cíl kapitalismu je nechat přebyteční lidi umřít. To nejde. Lidi se můžou bránit v demokracii, protože lidí je víc než těch, co mají kapitál. Ale vypadá to, že kapitál má prostředky, jak lidi zblbnout. Uvidíme v sobotu, kolik blbců bude zase volit pravici. A krajní metodou kapitálu vždycky byla válka. Zatím pracuje stylem omezené války, ono i v tom Řecku už to možná opřed na poliční válku, otevřené války se vedou někde na Blízkém východě čas od času, každý den je někde válka, zatím to nepřišlo až k nám, nejbližší byla na Balkáně, ale když to nebude omezenými válkami, tak to bude celosvětovou válkou. Zatím to všechno funguje tak, že kapitál nadále se akumuluje, ti největší majitelé kapitálu bohatnou, no a na chudých kapitalismu nezáleží. Takže tady není otázka, jak vyřešit krizi kapitalismu, jak zachránit kapitalismus. Otázka je, jak přežít, jak zachránit lidi. A asi to nepůjde bez zničení kapitalismu, jeho překonání, nahrazení něčím lepším. Můžu říct něco pro zasmání. Já jsem z divadelního spolku lidí Bezdomová z obecně prospěšné společnosti Pragu, která dělá takové procházky Praha očima bezdomovce, jo? Že si můžou lidi, kteří to zajímá, tak si koupili prostě pár hodin mýho času a mám batušku gumových rukavice, můžou se na hlavě zachránit knihy z kontejneru, tak opadím to. A měl jsem minulý týden asi 32 mladých Němců. Teenagerů, kteří byli strašně jenom, když chtěli vidět, co znamenají ty dlažky, které jsou jako bronzové, nejsou kamenné.
tak jako jsem jim to vysvětloval, teď jejich paní profesorka mi řekla, už je nechte, prosím vás, už je nechte, nebo oni přestanou mluvit, jako něco na to. A teď já jsem se cítil provinilý, že jako celým, když je to pátá generace, už bezmála, že jo. Tak jsem říkal, to je přece strašné, pořád tě mučit, jako. A tak jsem honem, abych to spravil, ten dojem, tak jsem jim převyprávil jednu povídku Heinricha Bella z počátku 60. let. Jo. A ta je nádherná, co jí doporučuju. To je o tom, v Řecku se to odehrává. Tam jako si koupí dovolenou nějaký úspěšný Němec, že konečně v roce 1962 už mají auto, zaplatí si tam hotel, jako tam běhá jogging po pláži nebo to. A potká tam rybáře, který tam suší sítě a říká mu, to je krásný den, rybář říká, to je, no. A jaký byl úlovek? A rybář říká, perfektně, boří tam dýmčičko. A teď si tak povídají, ukazuje na obzoru tuto lánu, řekne, proč si nekoupí ještě jednu loď, kdyby jel ještě jenom na lov, tak by přinesl ještě jednu loď plnou ryb. Co by si jim dělal? No prodal by je a pak by si mohl koupit jako druhou loď, jo? A nakonec zatím to ten Němec všechno takhle vystaví. A nakonec se ho zeptá ten Němec, a co bych pak dělal, když by ta továrna byla moje, jako, a to, klopil byste jako já tady běhat po pláži. A on říká, no to děláme. No. A to je z roku 1960.